říkej něco. Takže jsme ve studiu, jestli vám na to něco nezdá. No, dneska jsme repovali a dneska jsme nahrávali New Era Cups. Pak jsme nahrávali... jak se to jmenuje? Neříkej nějaký hovno. Dobré, že jsme nahrávali hodně věcí. Já tě mám rád. Ne, dobré, jsme nahrávali, ať se neřekne, venku prší, nemám deštník domů. Budu asi tak 20 minut deští. Takže dobré. Čepky, tam je další kom. To jsou makety. A máme tady jenom málo značek. Z hure. Píčo. A různé věci, no. Takže těš se na takzvaně nové album, které vyjde Bůh ví kdy. No, spíš Bůh ví kde. Tady Viny. Yeah. Zdraví tě, malej Viny. Nahráváme tady v Top Secret Sounds novou DTDSku s názvem Snídaně v trávě. Deska je hotová ze 40% asi. 42. No, 42%. Top Secret Sounds. Nechci nikomu jmenovat. Tady nějaký mixák, MPCčko. Je jenom krabička, jako pěkná krabička. Yeah. Falešná. Tady je další. Tady je něco. Yeah, zní to možná blbě, ale vlastně jsem neměl. Hermel každý a do toho jsem nechtěl. Dneska jíma každý a každý je tu MC. Hrál se na gangstry a přitom vůbec neví. Změnil jsem názor, rapem žiju především. New Era Cup s mojím srdcem a vším. Nerano je dopustit bro jako rodinu. Bez nich nesem já, bez nich já nežiju. Když se nudím, tak konec tu bloudím. Hledám nové maslo, tačítko koupím. Podle peněz mojí kapse soudím, že bude lepší odejít a nechat je jiným. Ale přijde ten čas, kdy si opět objevím. Zalezu na stránka novou si bylo vím. Moj zlatou rybu, která mu dělá šťastným. Ano, na ten čas se velice těším. Modrá, červená, žlutá, oranžová, zelená. Skotí jelena. Které dávám přednost, máme všechny rád. Všechny jsou krásné, všude chci je brát. Nemůžu to popsat, je to má droga. Vyfotím je bez ní, tohle se nedá. Čistím, miluju a oni mi taky. Za sulice lásku žeru ty barvy. Umíš si představit vlastní Queens? Zdoráně já nerumím. Doufám, že žiješ a máš něco v mozku. Makej do shopu a kup si novou éru. Já to udělám, dívám se na ně a říkám si jo, jsou moje. Každá moje flexa zažila své. Do rodiny kupuju další, tak to má být.